Dámy a pánové, dneska si uděláme tenhle parádní křupavej bůček, který vám udělá radost tím zvukem. Tak jdem na to, protože to není vůbec těžký. Jako první si připravíme kořenící směs, je to úplně jednoduchý. Je tam lžíce soli, lžíce cukru, lžíce sušeného česneku, koření pěti vůní, taky velká lžíce, pak je tam lžíce kmínu, mletýho a je tam taky lžíce oregana. A samozřejmě taky lžička pepři, aby to mělo nějaký grády. To si takhle hezky rozmícháte, úplně úžasně to voní. A pak budeme potřebovat na potírání ještě tady ocet. Mám rýžový ocet, ale můžete použít bílý vinný, jo. No ale teď pojďme na ten samotný buček. Ten proces, když děláte tenhle ten asijský buček, je celkem těžký. V tom, že vlastně vy musíte naložit to maso a pořádně osušit tu kůži. Ale tím, že my to budeme dělat v horkovzdušné fritéze, tak tohle všechno nám odpadá a můžeme to vlastně udělat hodně rychle a je to úplně stejný, je to výborný. Tak, aby jsme to měli pořádně prokořeněný, tak musíme tady ten buček, já mám takovýhle malý kousek jenom, jo, není ani rovnoměrný, což není úplně dobrý, měl by být rovnoměrně vysoký. Si teďka hezky nakrojím takhle ze spoda, takovou mřížku si udělám, jo. Tak, teď si ten buček musím pořádně nakořenit, takže vezmu tu kořenící směs a vlastně do všech těch záhybů to nasypu, pak to tam ještě vmasíruju, jo? Aby měl hezky chuť, tak se to musí pořádně nakořenit, takže se toho určitě nebojte. Takhle hezky do těch záhybů to dostanu, ještě určitě. Tak, otočím si buček a nechceme mít to koření na té kůži, jo, takže sundáme to z toho, můžete, když tak kuchyňskou utěrkou nebo prostě co máte po ruce, já to udělám tady takhle rukou ve studiu. A protože tu kůži potřebujeme mít pořádně vysušenou, tak ji musíme potřít právě tím octem. Jak vidíte, tak v tuto fázi ji nijak nekořením, to teprve přijde, jo. A takhle to je jednoduchý a můžeme jít do kosoráče. A v první fázi my budeme vlastně ten buček sušit, protože chceme, aby se nám udělala ta křupavá kůže. Takže musíme nejdřív zvolit nižší teplotu, hezky si ho vysušit a potom ho teprve budeme péct a jakoby fritovat tom horkovzduchu, jo. Takže teďka si předehřem kosoryho. Takže máme nastaveno air fry a teď si musíme nastavit teplotu, budeme dělat půl hodiny, takže přidáme tady čas. A zase záleží to na velikosti bučku. Když jsem to dělal poprvé, měl jsem pořádný kus a ten tam chtěl být skoro přes hodinu, jo, ale teď máme malinký, takže by to mělo stačit. Tady musíme nastavit 95 stupňů. A už to jede, přátelé. A jedna důležitá věc, kterou vám možná nikdo neřekne, ale až budete dělat ten buček a budete ho potom jakoby fritovat, bude se dělat ta kůže, tak to pěkně smrdí. Takže je dobrý to mít pod digestoří. Já tady ve studiu, jak vidíte, digestoř nemám, takže se tady asi udusím, ale to nevadí. Vy si to doma dejte pod digestoř. Takže kůži nahoru ho dáme a nemusím to nijak stříkat žádným olejem, protože je to mastný maso, jo, bude to pouštět tuk. Pokud chcete zachovat čistou tu fritézu, ale dá se to dobře mít v myčce, takže nemusíte to řešit, tak musíte si tady dát alobal třeba, jo, udělat si misku s alobalu. To já ale nedělám, protože opravdu mé se to dobře, takže jenom to dám do myčky, vyliju samozřejmě ten tuk, dám to do myčky a umé se to vždycky perfektně. A jde se na to. Přátelé, teď máme půl hodiny de facto čas, ale my si připravíme přílohu a připravíme si taky takový salát, aby jsme to měli eňoňuňo, tak jdem na to. Přátelé, a teď si připravíme rejži a k tomu máme dalšího kosoráče, je to úplná novinka a já to používám furt, je to úplně super, je to multifunkční hrnec a taky rejžovar. Tak já vám ukážu, jak se v něm dělá. Důležitý je, že u toho máte takovýhle síto, což je podstatný na oplachování rejže, jo, například. Takže je super, že to má takový malý díry a vy si v tom perfektně omejete tu rejži. No a dneska tady mám takovouhle speciální japonskou rejži. Jsem na ní zvědavej, sám jsem ji ještě nikdy neměl. Teď docela zkouším různý druhy rejže, protože právě ten kosoráč má na to různý programy a je to fakt úplně jednoduchý to v tom dělat. Nicméně tady píšou, že se musí pořádně propláchnout, opravdu 3x a 4x, takže jdem na to. To vám ukazovat nebudu, to snad chápete, dáte si to do sítka a dokud vám teče škrobová voda, tak je to špatný, jo? Takže jdeme na to. Můžete se podívat, jak ta rejže vypadá. Trošku připomíná takovou tu rejži arborio, ale není to rejže arborio, jo? Má to zvětšit oběma až 3x, tak to jsem teda zvědavý. Přátelé, tohle je úplná novinka od kosory. Úplně jsem si to oblíbil ještě víc než tu horkovzdušnou fritézu, ale dohromady je to ultra kombo, jo? S tom prostě uvaříte doma v oběd pohodička. Takže my si tam teďka dáme rejži. Uvnitř máme takovýhle hrnec. Někdo to hodně řeší tu vodu, hodně to odměřuje. Já většinou dávám, aby to bylo tak nějak centiák, necelý centiák nad tou rejží, jo? Tak a teď už je to úplně jednoduchý. Zavřu to. Jak jste si možná všimli, nějak to nesolím, protože dočetl jsem se, že Asiaté vůbec nesolí tu rejži, dochucujou si to potom těma omáčkama a tak dále. To si udělejte podle sebe, jestli ji solíte, tak si ji klidně osolte. Tak tady si dám rejži. No a mám tady na výběr různý programy a protože ta rejže se mi zdá, že je to short grain, že to je krátká rejže,
což nevím teda jistě, nikde jsem si to nepřečet, ale myslím si, že to tak je, tak si to přepnu na ten short grain, který je jenom o minutu delší, možná tam probíhá trošku jiná teplota a tak dále. No a teď už je to úplně jednoduchý, dám start a o nic se nestarám, rejže se mi v tom dělá. Přátelé, luxusní na tom je, že jakmile se ta rejže dodělá, tak to začne držet jenom teplotu a ona se vám tam hezky udržuje teplá. Je tam doporučení, že byste neměli překročit třeba 3 hodiny, ale já jsem to tam nechal jednou půl dne, protože jsem na to zapomněl a furt to bylo super. Takže drží to krásně teplotu a ta rejže je furt v kondici. Teď máme čas na to připravit si salát. Tak, připravím si česnek, protože ho potřebuji do té zálivky a udělám si co nejtenčí plátky, jo? Tak a teď si připravíme tu zálivku, takže rýžový ocet dáme tak žíci a půl. Hnědý cukr, to si dejte podle chuti. Trošku sojovky, tak žíci, rybí omáčku, vodu. A dáme tam ten česnek, jo. Hezky to rozmíchám. Pokud to chcete nějak urychlit, můžete to udělat za tepla, rozpustí se vám ten cukr. Já si to dělám také za studena, je to úplně v pohodě, rozpustí se, než si tady nakrájím tu zeleninu, jo. Tak, to mám hotový. Já teď si připravím okurku. To seříznu. Tady to mám nějaký ošklivý, takže to uříznu v větší kus. Potřebujete takovouhle super škrabku. Pokud ji nemáte, tak ještě to jde na struhadle, anebo musíte rukou. Takhle můžete škrabkou úplně na pohodu, jo, koukej. A takhle jedeš. No a máme takovýhle krásný okurky. Je to takový okurkový salát, ale trošku po čínsku, takže je to vlastně stejný jako náš okurkový salát, akorát je to trošku pikantnější. Tak dám si to do misky. Sám si vlez do misky. To samý provedu s mangem, akorát to si musím oloupat, že jo, takže to si udělám takto. A to mango, prosím vás, musí být nezralý. Já už ho tady pár dní mám, takže už trošku mi dozrálo, ale chceme, aby bylo nezralý, aby bylo tvrdý, jo. Se zralým mangem to neuděláš, bohužel, protože se ti bude rozpadat, že jo, bude šťavnatý. Tohle nejme. A jedu, jo. Až k té pecce hezky, ať nic nepřijde na zmar. A jde to opravdu jenom, když to mango je tvrdý, protože jinak bohužel. A nyní to, přátelé, zalejeme tou zálivkou, ale nemůžeme to přehánět, jo? Protože nechceme, aby to v tom plavalo úplně. A promícháme. Dodá nám to tomu jídlu takovou tu příjemnou kyselost, sladkost, takže hezky to zahraje pak s tou rejží a s tím mastným bučkem. A teď na řadu přichází ještě tyhle ty lupínky, můžete si je udělat i sami, je to vlastně jakoby smažený kokos nebo opekaný kokos, ale pozor, když je dáte takhle do toho ovoce, tak oni změknou, takže my jich tam chceme dát jenom trochu, no a potom na dozdobení si dáte další, aby to hezky křuplo. Vypadá to takhle a je to strašně dobrý, lepší jak chipsy. Takže dám trošku a zbytek si nechám na dozdobení. To pak v závěru přidám, aby mi to hezky křupalo, tady mi změknou, jo, s tím ovocem. Ale přidají tomu takovou jakoby opečenou chuť. Můžeme okoštovat. Super. My máme půl hodinu za sebou, takže bůček by měl být krásně vysušený a taky to tak je. Je úplně krásný. Já vám ho ukážu zblízka. A vlastně díky té horkovzdušné fritéze jsme si výrazně urychlili ten proces toho vysušování. Jinak byste to museli být naložený v lednici, nasolený a tak dále. Tady vidíte, že to máte za 30 minut hotov son. Tak teď si bůček musíme osolit, přidat na něj olej, aby nám to hezky udělalo tu kůrku. Takže jdeme na to. Olej tady mám ve spreji, takže to mám bez problémů. Tak a teď si bůček hezky osolím. Oni to jako v tom originále solí docela málo, ale mně to pak přišlo takový neslaný, takže já si teďka dám víc a vrátíme do fritézy. Tak a teď si nastavíme 204 stupňů, což tady nejde, takže 205, já dám 200, to by mělo stačit a budeme to dělat nějakých 40 minut, jo. Tady asi budeme kontrolovat, protože já mám nižší ten buček, tak kdyby náhodou to bylo moc, ale pokud máte normální kus masa, tak by to mělo být takhle úplně v pohodě. Tak a teď už to bude teda pěkně vonět, takže teď si připravte digestoř. A protože to je jídlo, které se inspiruje Asií, tak nemůže chybět jarní cibulka. Tuto pryč, krájíme ji také na šikmo, jo. To tady krásně voní. Blbý je, že tady já stříhám videa, takže se tady pak udusím bůčkem, ale dobrý. Tak, to si připravím do misky, nakonec si to posypu to jídlo právě tou cibulkou. Tak a ještě tady mám filipínskou limetku, můžete použít normální limetu nebo klidně citron, ale tahle tam má nějakou výraznou specifickou chuť, která mě baví, takže. A voní to hrozně fresh, jak nějaký bonbon citronový. No a na servis máme všechno ready, takže teď počkáme na bůček a jdem na to. Takže rýže je hotová, je naprosto dokonalá, teď nám to drží tu teplotu už 18 minut, jak vidíte. Můžeme se na ní mrknout zblízka, vy jste ji viděli. Tady už jsem trošku ubral, dával jsem malýmu, on miluje rejži. Tady vidíte, že to je prostě paráda. Krásně udělaná, nemusíte nic řešit a krásně to drží teplo, takže paráda. A za minutu budeme mít hotový i ten bůček, takže za chviličku uvidíte tu velkou parádu. Já už se nemůžu dočkat, už mám hlad. Ačkoliv to je trošku složitější recept, je tam víc příprav, tak vidíte, že to je úplně easy peasy, jo? Že to zvládne každý. Přátelé, podívejte se, jaká to je nádhera.
Jak vidíte, buček má krásně křupavou kůži, ale přitom je luxusně šťavnatý, jo, když se podíváte. Vidíte to, to je nádhera, co? Je to horký, takže jdem si nandat. Buček si pokapem tou limetou. Tak, teď si tam hezky dáme ten bučandos. No a na závěr jarní cibulka. A olala, přátelé, máme nandáno. Nejsem žádný jako servisman, ale myslím si, že to nevypadá špatně, ne? Parádní jídlo a jdeme si to ochutnat. Přátelé, dobrou chuť a pokud byste měli zájem o nějakého toho kosoráče, třeba ho ještě nemáte doma, tady dole najdete slevový kód a když se podíváte na www.kosory.cz, tak ho můžete využít a koupit si kosoráče levněji. No, to jsem vám zařídil, ale teď jdem ochutnat. Ještě nemůžem zapomenout doplnit kokosem, že jo? To nám tam taky udělá poezii. Já zkusím tu rejži, no to jsem fakt zvědavej. To je skvělá prostě. Prostě nic víc nepotřebuješ. A teď jdem na bučandos. No přátelé, koukněte se na to. To je něco, co? No ty kráso. Tohle je luxus prostě. Poslední dobou hodně vařím v tom kosory právě takovýhle jídla, že si udělám rejži, k tomu třeba můžete udělat lososa, nemusíte dělat to na buček nebo kuře, vždycky nějaký salát a je to perfektní, protože je to hodně pestrobarevný, máte tam hodně chutí, máte tam tu zeleninu. To je prostě to, co mi trošku u českých jídel chybí, že my se natláskáme omáčkou, knedlíkama, všechno těžký a nemáme k tomu žádnou zeleninu a tohle mě právě baví na té Asii. ASMR. To můžeš úplně samotný žrát. Tak přátelé, dobrou chuť, pokud jste si to udělali, napište mi do komentářů, jak vám chutnalo. Ten bůček můžete samozřejmě využít jakkoliv chcete, nemusíte si ho dávat na rejži, můžete si ho udělat normálně třeba ze zelí a s knedlíkem, to už je na vás. Ale každopádně takhle je to takový fresh, je to hezky jarní letní jídlo. No a dejte mi vědět, co děláte v kosoráči vy. Mějte se krásně a i když je tenhle ten recept trošku pracnější, tak nebojte, já vám tady ukážu i recepty, které jsou úplně easy, ale i tenhle, který obsahoval trošku víc přípravy, byl úplně jednoduchý a zvládne ho fakt každý. Tak se mějte krásně a pokud se vám recept líbil, můžete mě podpořit, když dáte tady dole odběr, like a zapnete si zvoneček, aby vám neuteklo další nový video. Mějte se pěkně. Čus.